Takže já vás všechny zdravím tentokrát naživo. A co k tomu říct víc, jako s tím Jiřím Lexou to budou zajímavé pořady. Mluvil jsem teďka s Tondou Baudišem, který svolil, že uděláme takové krátké screenshoty, kde budeme určité věci vám říkat z těch praktických rad z toho běžného života. A dneska jsem třeba četl zajímavé pojednání a tam bylo spoustu informací, které bych chtěl právě použít při těch praktických trénincích, kde tam opravdu byla ta hra toho současného okamžiku. A já se ještě vrátím teda k tomu webu a vrátím se k tomu, co jsem vám natočil to úvodní video na ten náš domov, jo. A vy tam někteří píšete, že ty obrázky jsou stama. No samozřejmě, jako protože graficky jako je vytvořit, to bych já je neumím. A musel jsem je někde postahovat, abych aspoň tak trošku nacítil a podbarvil to. Mohl jsem to nechat jenom tak s obrázkem a nechat tam spíš ten text a to rozjímání pro sebe. Možná, že pokud vám to nebude vyhovovat, pusťte si to, zavřete oči a poslouchejte jenom slova. Někdo mi tam psal, že je to strojené a čtené a já musím vás zklamat, pokud to tak vypadá, tak to není, protože já takhle nedokážu pracovat. Málo kdy pracuji s tím, že si něco připravím textově, ale většinou to mluvím z patra a to byl i náš domov. Některé úseky, které jsem musel přetočit, tak právě byly pročítané, protože jsem si uvědomil, když jsem tomu říkal, že jsem používal slova, která z té vědomé řeči prostě s tím nejdou moc dohromady, takže jsem použil teda strašně krásný a jiné. A teď jsem je tam použil několikrát, tak jsem se snažil to nahradit něčím, tak jsem to prostříhal. A samozřejmě, že ten hlas je poznat, že je jiný, protože jsem to udělal, já nevím, za 2 dny. A takže tohleto je co bych řekl k tomu. No a potom vlastně celá ta vizualizace, celý ten vstup do toho už bude na každém z vás, pokud někdo budete chtít ty scenérie, ty domy a to všechno řešit jako kdyby přírodní formou, formou nějakých prostor, luk, zemních nějakých objektů spojených nebo s přírodou spojených, to je, v tom je to krásné, že já jsem tam říkal, že ten náš nový domov si právě teďka tvoříme. A já vás nechci jako uniformně s ničím svazovat, já vám něco budu popisovat, ale spíš jde o ty praktické rady a o ty praktické posuny, které tam budou a praktické cvičení. Jo. Proto třeba teďka oslovuju ty lidi a ptám se jich, jak začínáte svůj den, jaké afirmace používáte proto. To je pro vás, protože vy je budete moc potom uchopit a s každým zarezonuje něco jiného. To znamená zase, neposuzujte to tak, že je to pro vás určeno. Když to s váma rezonovat bude, tak to použijte, máte to, dostáváte to. Když ne, tak to pro vás není a prostě nemusíte to řešit. A osloví vás úplně něco jiného. Já se budu každý týden snažit něco tam dávat. Teďka vám budu tam i zveřejňovat takový nějaký nástup na tu cestu. A jako jedna z úžasných teorií, dneska jsem mluvil s jednou s posluchačkou, kterou jsem už dlouho nemluvil. A shodli jsme se na tom, že právě nežijem tím přirozeným okamžikem. Že když třeba vám to teďka tady točím a teďka už bych přemýšlel nad tím, že ve 3 hodiny mám banku reslovou a že musím pohnout, abych prostě se na to dokonale připravil, ještě jsem nic neje, tak abych něco pojet, abych si připravil všechny instrumenty, mikrofony a spojil se s ní, aby to všechno klaplo. A teďka, když vám tohle předávám a vlastně měl bych s váma být takový přítomný a měl bych řešit tu přítomnost, tak najednou jsem v okamžiku, kdy už probírám budoucnost. A nebo kdyby mě něco bylo, nebo něco mě trápilo, tak se budu zabývat v minulosti, že třeba něco takového prostě se mi stalo a podobně. A budu to vzpomínat. A to je prostě špatně všechno. Tohle všechno je špatně. Nám to krade, tyhle hry ega, nám kradou právě tu sílu toho přítomného okamžiku. To, že tady teďka s váma točím, přede mnou teče řeka nebo potok, je krásný podzim, stromy už schodily listí, listnáče jsou, teda jehličany jsou samozřejmě krásné, ještě svěží a svítí sluníčko v Čechách, jak jsem slyšel v Liberci, škaredě, jak by volali kamarádi ráno. A tady je nádherně, vymetená obloha, čistoučko, prostě krásné počasí, slunečno.
A já využiju ten okamžik právě, abych ještě něco z toho venku natočil a abych mohl pro vás právě pár těch obrazů ještě přinést. No a říkám, a nebudu se zamýšlet tím, co bude dál. Protože to, co bude dál v posledních dnech, mě tak překvapilo, protože se mi ozvali tak zajímaví lidi a takové kontakty přišly, anebo i od lidí, které znám, mě přišly takové informace v takovém formátu, že jsem jenom zamrkal a s pokorou jsem říkal, aha, a do dneška jsem to neslyšel. Jak je to možné? Nebo do dneška to do toho mého vědomí nedoputovalo. A proč? Pak jsem si uvědomil, jak jsme svázaní v tom našem, jak z toho hlubokého podvědomí máme určité bloky, které nám brání určité informace přijmout. A že musí přijít něco a v návaznosti na to něco se otevře něco jiného, druhého, co nám tohle umožní a co nám právě do toho problému umožní vstoupit, vyřešit ho a porozumět mu. A to se děje a to právě je cílem nás všech, to znamená neposuzovat se, jestli jsme někdo takový makový, jestli jsme někdo rychlejší v tom vývoji, pomalejší, to nehraje roli. Každý má úplně individuální plán. Každý na tomto světě má univerzální DNA. A co to vlastně je DNA? A teď taky včera mi přišla taková informace, kdy jsem si povzdechl a říkal jsem si, děti, jako to je tak jasné. Jak to, že to nevím, jak to, že mi to nenapadlo? Ty seš ale Radku Trouba, jo? A to tak není. Prostě nemělo to přijít, mělo to přijít teď jsem tu informaci dostal, teď vám ji řeknu. Řešíme tady problém karmy. Co je to karma? Jak ji překonávat, jak do ní padáme a podobně. A už vám někdo řekl, že karma a DNA je to tež? Já jsem to taky neslyšel, jo? A pak jsem nad tím musel přemýšlet v noci, a uvědomil jsem si vlastně, že děti vám všichni řeknou, že v vaší DNA je zakodován váš dědičný genom. Jo? Všechno to, co třeba máte po rodičích a podobně. A co to je to, že jste náchylní k něčemu takovému, já nevím, vaše rodiče měli tohle, tak vy k tomu máte dispozice, ne indispozice. Vždyť to je ta informace, která vlastně vás jako kdyby zatěžuje. To znamená, A karma je to, jako kdyby je to souběh těch událostí a podobně, co vás v tom životě máte, co máte prožít a co vás zatěžuje. To znamená, karma a genetika je jedno a totéž. Je to jenom v přeneseném slova smyslu, takže když dobře přečteme genetiku, tak vlastně si taky načteme, co máme za karmické zatěže. A je to složitější samozřejmě, já to tady hodně a hodně zjednodušuju a budeme o tom se bavit. Ale to jsou ty informace, které někdo z vás třeba ví, někdo z vás vůbec ne, tak jak já. A teď vám to přijde a teď se vám ta skládačka, ty puzzle se vám začínají skládat. A už se začíná objevovat ten základní obraz. A to je ten posun. To není o tom, že opravdu prostě budete něco jenom konzumovat. Je tady pravda, že je dobře fakt do té přírody, dejme tomu jít, vnímat sama sebe, začít být tak trošičku sami sebou, najít si ten volný čas sama pro sebe, pro tu kultivaci těla a ducha. Další věc, na kterou jsem uvažoval a od které jsem se dneska bavil, protože jsem dostal nádhernou knihu právě o andělu smrti. A je to rozhovor s tou bytostí, já vám o tom někdy řeknu, nebo požádám toho promotera, který tu knížku napsal, ať o tom prohovoří. Protože je to přímý rozhovor právě s touto bytostí. A je tam spousta a spousta otázek na konkrétní věci, které určitě vás budou zajímat a jedna z nich právě souvisela s tím, jak to všechno vnímáme a jak ta bytost k tomu přistupuje, jak to třeba přistupuje k otázce klinické smrti. A teď se jí ptali, jestli je součástí toho a je přizvána, když ten člověk prodělává klinickou smrt. Nebo prostě zažitek blízkosti smrti, takhle, abych byl přesný. A tam bylo jasně řečeno, že to neřeší, protože ona ví, že ten zažitek blízkosti smrti je jenom zažitek blízkosti smrti, že to není smrt, že ona přichází skutečně, když má odvést tu danou duši pryč. Jo, je tam spoustu a spoustu zajímavých otázek, jak se s tímto, jak se smířují s tímto okamžikem třeba mocí tohoto světa.
a jak to prožívají, jak se s tím dlouho srovnávají, jestli zůstávají nebo se nechávají odvést, co vlastně ta bytost je, co to vlastně ta smrt je, jak ji vnímat a že vlastně smrt a zrození, že to je jedno a to tež a ten člověk, ten anděl smrti nebo ta bytost smrti, která tady je, tak je u obou těchto okamžiků. No a spoustu vysvětlení takových věcí, na kterých se každý den se jich dotýkáme, uvažujeme o nich. A pak vám někdo přijde a řekne vám to v takovémto podání a vy jenom zalapáte po rychle a řeknete si, no teď vlastně jo. A řeknete si, proč takhle neuvažuju. Proč touto formou neuvažuju, proč si takhle ty otázky nekladu a proč nedostávám tyhle odpovědi. A vy je můžete dostávat, ale vlastně musíte určitým směrem projít, musíte se některé věci naučit, některé věci fyzicky zvládnout, jo? To znamená třeba být sám sebou, být víc v interakci s přírodou, prostě přestat být upjatý, přestat být na některých věcech závislý, protože další věc, která tam byla krásně řečena, byla, jak vlastně si s náma to ego hraje a proč to ego nás takhle ovládá. A to mi taky jako docela otevřilo oči, protože to jsou věci, které teďka přicházejí a to si představte, vám musím ještě říct, že vemte nebo uvažujte o jedné podstatné věci. Naše tělo fyzické, které je určené k zániku, k rozkladu, je jedna část vlastně nás, jako, jak se teďka vnímáme. Druhá část je vlastně ta naše duše nesmrtelná, nebo duch. Ať si to nazvete, to zase u někoho nevyvolá v rozpor. A třetí věc je to ego. A teď si uvědomte jednu podstatnou věc. A já jsem taky tak nikdy neuvažoval. To ego je stejně smrtelné jako to tělo. A jaké jsou tím pádem zájmy někoho nebo něčeho, co vás ovládá a má limitovaný čas? A víc vám k tomu nemusím říkat, jo? To vám prostě dojde. Jo? Že jestliže máte něco, tak prostě budete na to tlačit, protože jste limitovaní něčím. A jestliže nejste limitovaní ničím, to znamená, fakt tady máte celou věčnost na to, abyste něco řešili a opravdu ten život v tom přítomném okamžiku najednou může být něco, co se máte naučit a v tu ránu to bude všechno vypadat jinak. Tak to je něco úžasného. A chce to dlouhé chápání a věřím tomu, že spolu postupně to budeme objevovat. A budeme to objevovat přes takové paradoxy, jako jsou běžné denní činnosti a podobně. Protože tam v tomhle musíme to všechno hledat. To znamená opravdu, když se s někým bavíme, tak si naplno užijeme tu přítomnost, že se s ním bavíme, že jsme s ním. Prostě neřešme, že nemáme čas nebo že někde máme být. Prostě plně se tomu věnujeme, jdeme tu energii tomu. Přijmejme tu energii, přijmeme ty informace, prostě nešíme sebou a nedávejme najevo, že už, aby to skončilo, že někam spěcháme. Zase, budeme žít buď to v přítomnosti nebo v minulosti, ale nikdy ne v přítomnosti. A i to pochopení, jak žít v přítomnosti, je velice obtížné právě bez těchto příkladů. Bez tohohle pochopení, co vám ten přítomný okamžik a ten život v přítomnosti může poskytnout. Protože v bezčasové rovině vlastně to je jedno a to tež samo všechno. Jo? Je to prostě naraz a všechno se to prolíná, všechno to prostupuje. Takže není žádné bude a bylo. Ale jenom je. A naučit se to, pochopit to, je velký úkol a není to tak jednoduché to snáze říct. A může se taky stát, že to není tak jednoduché vůbec pochopit. A když to někdo má uchopit, tak ten problém bude veliký to pobrat. No ale od toho právě tvoříme náš nový domov, kde budou všechny pavilony, kde budou prostě pavilony, kde si budeme sahat do svého svědomí a budeme se naučit žít ve světle pravdy. Kde budeme narovnávat křivdy, kde budeme právě probírat to, jak jsme třeba něčím ovládání nebo někým ovládání. Budeme řešit zdraví, budeme řešit psychickou, duševní pohodu, všechny tyhle věci se jich budeme dotýkat. Budou tomu přednášky, budou tomu afirmace. Já už jsem se právě svých hostů ptal na ty jednotlivé afirmace. Dneska vám doufám, že vám to tam vložím, anebo samozřejmě, že to uslyšíte od toho promotera naživo, ale já vám řeknu, že včera jsem se ptal Jirky Safety, když jsme dotočili pořad, tak jsem se mu právě ptal, jak on to řeší, jak řeší svůj den,
A po takových peripetích jsme se dostali k tomu, že aplikuje takzvaný dech života. A to vám řekne on, protože on vás to naučí, jak to dělá. A to je to nejlepší, co může být. On mi to může říct a já vám to můžu zprostředkovat. Ale já to prozatím nedělám. A můžu to dělat. A teďka, jak půjdu z téhle procházky, jak přestanu natáčet, tak to určitě budu aplikovat, protože mám před sebou ještě nějaký čas. A nechci ho věnovat tím, že zase možná budu něco povídat, ale budu točit právě ten dech života, nebo budu aplikovat ten dech života, který mi Jirka včera řekl, jak se dělá. A vy se ho taky dozvíte, protože já jsem to natočil a s jeho svolením samozřejmě vám to odvysílám. A to jsou ty praktické věci. A takhle prakticky k vám budou mluvit právě spousta známých osobností, které znáte z těch pořadů a z toho světa. A oni konkrétně budou říkat, ne že budou říkat, jak to máte dělat vy, ale jak to dělají oni. A to je další takový posun, který jsem do těchhle z těch pořadů a do toho placeného kanálu chtěl zařadit, protože vy, kteří do toho jdete, tak jdete do toho s touhou prostě jít a něco udělat, něco konkrétního. Vybrat si tohle a aplikovat to. Jo? A ti, kteří to prostě, a teď se budou přidávat další a další, protože to budou chápat, že to takhle je, ale spousta lidí bude takových, kteří budou někde vysávat nebo budou někde dělat v dílně a dají si do sluchátek pořád a budou to poslouchat jako kulisu. A bohužel přitom se některé praktické věci, kde vyzkoušíte si teď tohle a tohle, tak neodložíte vrtačku a teď se půjdete někde položit na prkno. To prostě nejde. Ale pokud jste člověk, který fakt jako si to poslechne a řekne si, tak teď budu na tomhle pracovat, tak buď to sedí, může zavřít oči, může prostě tu představu si vyvolat, může se toho být jako kdyby účasten. Ale jako kulisa to většinou nejde, jo? Že jestli to někdo poslouchá v práci někde u nějaké pokladně nebo u pásu nebo kdekoliv jinde, jo? A je to pro něho takový čas, který příjemnou formou třeba stráví, protože ta jeho práce třeba nevyžaduje tu pozornost duševní nebo duchovní nebo smyslovou, tak jak ji vnímáme, že zkrátka může si u toho poslouchat a nemusí to řešit. To je to samé, když někdo poslouchá muziku při něčem, při práci. Je to v pořádku. To je v pořádku, to jsou lidi, kteří to takhle chtějí a kteří, ale samozřejmě časem můžou taky přijít a říct, no, ale mi už to nestačí, jako já bych chtěl něco víc. No, ale pořád nevím, jak začít, jako jo. A ten říká tohle a ten zas tohle a ten a úplně něco jiného. A jak si z toho mám vybrat? No, právě. A proto přišlo to vnuknutí ten kanál takhle otevřít a nabídnout vám několik možností, jak začít. A vy to můžete zkusit a řeknete si, no fajn, některým to bude trvat strašně málo, protože ta doba se zrychluje a některé stěžení informace vám budu přinášet. Ono, teďka ten nový díl, co je s Liborem Smetanou, který jsem včera umístil právě na tuhletu verzi pro členy, kde budu umístěvat tyhle videa v předstihu, protože samozřejmě, že zase musím vás, kteří tu důvěru nám dáváte a kteří prostě chcete v tomhle jít, tak jako to není nadržování, ale je to něco, že já se vám touto formou můžu a to revanžovat, že vy zase tou formou, že prostě do toho jdete energeticky, že třeba to podpoříte ten kanál a umožníte mi třeba další aktivity, které plánuju, a nemůžu si je dovolit, tak že si je budu třeba moc dovolit, nebo že aspoň pokryju náklady, které s tím mám. A tohle je normální lidská slušnost, takže doufám, že vy z vás, kteří to konzumujete a kteří třeba ještě máte adbloky, prostě které blokují reklamy, já vím, že to je fajn, ale YouTube třeba, já nevím, třeba haléř vám za nějaké slednutí nebo něco vám dá, je to pár korun. Je to třeba na ten internet nebo na tu elektriku, kterou s tím strávíte. Ale vzhledem k tomu, já vidím potom tu statistiku a můžu říct, že těch lidí, kteří to jako kdyby pirátsky sledujou a neumožní tam to přehrání těch reklam, které fakt ten YouTube tam strká, bohužel je tam strká, a to byl ten důvod, proč jsem si nevěděl rady, jak to udělat, tak jsem volil tuhle formu a tím pádem to vlastně jako kdyby nezapočítá. To znamená, tomu autorovi, jako kdyby ten tantien nejde, jo? Říkám, kdo z vás někdy tohle dělá, tak víte, že můžete mít tam 10 000 shlednutí a zjistíte, že YouTube vám z toho vyplatí 15 korun třeba, jo. A je to taková směšná částka, ale
je možná dobré o tom hovořit, protože mnoho lidí si myslí, že fakt to jsou statisícové částky, které ten YouTube vyplácí. Ono to takhle třeba možná je u těch hudebních klipů nebo u lidí, kteří mluví anglicky, španělsky nebo to tím jazykově a obsáhnou obrovské množství lidí. Mají tam třeba v portfoliu 100 milionů odběratelů a ty videa mají miliardové shlédnutí, jo. Tak tam opravdu se bavíme o tom, že tam jsou asi vysoké tantieny, ale když se podíváte, že na těch videích tam máte 3000, 5000 shlédnutí a jo, možná i víc je právě těch adblokovaných, protože já ani nevidím, kolik těch shlédnutí díky tomu adbloku tam třeba je, protože ten YouTube to nezaznamená a do těch čítačů nezahrne, takže já to nevím, jo. Jenom se vždycky dívám, kolik je třeba shlédnutí z jednoho, z druhého zdroje a vidím, že třeba je to 60:40, jo, nebo 55:45 a většinou to právě těch poctivých je míň. Takže to je takhle na upřesnění, aby jsme si všichni sahli do svědomí, že když někdo něco dělá a někdo to takhle používá, tak zase ta energie prostě, zase asi mu to moc platné nebude, protože tu energii té informace možná díky tomu těm vesmírným zákonům, které jsou nesmlouvavé a oni nejsou, že by byly nelidské a podobně. Oni prostě takhle jsou. My můžeme proti ním protestovat, můžeme s nima nesouhlasit, můžeme si říkat, že to takhle není a že my to neakceptujeme, ale prostě takhle to je a my s tím nic nenaděláme, jo? Tak samě, jak teďka jedna ta bytost vysvětlovala, jaké to je být přítomností Boha. S tím já jsem měl velký problém. Vůbec to uchopit, jo? A někdo tam říkal, že to je jako kdyby člověk prožíval orgasmus stonásobně, desetistonásobně a tisícinásobně zvětšený a ještě pořád to je velice malé procento toho, co ta přítomnost jako kdyby s tím Bohem je. Takže tohle, když si člověk představí, tak teprve se lehce začne dotýkat toho, jak to ten Bůh s náma nebo stvořitel, nebo prostě jak to každý, a vidíte tady, kolik lidí se prostě v tomhle rozchází, jo, někdo tomu říká over ego, jo, jeden takový známý človíček, určitě ho víte, o kom mluvím, někdo právě tomu říká stvořitel, někdo tomu říká Bůh, někdo tomu říká prostě energie, je spousta názvů z Indie a každý proto má nějaký název a to je přesně ono, že právě tím názvem si to každý jako kdyby zprivatizujeme tu osobu a tím pádem si ji zaškatulkujeme do nějaké sorty, do něčeho a přidáme jí nějaké vlastnosti k tomu a omezíme ji, jo? Takže když to nebudeme dělat, prostě představíme si to jako něco, co má určitý nekonečný potenciál a z čeho všeho jsme stvoření, z čeho vycházíme, k čemu se vracíme. A představíme si tu nekonečnou lásku, kterou si možná ani v téhle rovině poznání nelze představit, ale můžeme se tím nechat ovlivňovat, tak to prostě je. No a snad jsem tak nějak v kostce vystihnul, proč ten členský kanál, co by tam mělo být, jo, budu tam dokonce vařit nějaké věci, takže doufám, že vám to natočím, že to bude, protože součástí toho je jídlo a určitě v těch věcech se budeme dotýkat informace, které jsem dostal teďka, tak se třeba týkají toho, jak pohlížet na lidi, kteří třeba jsou vegetariáni nebo vegani. Nebo prostě teď těch skupin samozřejmě je, každý je nějaký, nebo kdo jsou pranariáni nebo bretariáni, kteří žijou z prány a jak se na to dá nahlížet a jak na to může nahlížet člověk, který normálně tlačí vepřové maso a kuřecí maso a jakékoliv maso a zeleninu a jak je to zelenina versus maso a proč to tak je a proč to tak není a co to má být a jak je to individuální pro každého člověka. A jak vlastně nemůžeme vůbec na to nahlížet a posuzovat to. Protože to souzení jako je další z velkých témat, které se musíme naučit zpracovávat, aby jsme o ten level posunuli se výš. Jo? Jsou tam ochrany, jsou tam další věci, já o tom pořád mluvím dokola. Protože musím vám nastínit, musím vám dát ochutnat toho, co teďka ke mně přichází a co s těma lidma budu probírat. A prostě to jsou ty věci konkrétní, které přijdou. A to znamená, že my potom přijdeme a řekneme, tak začínáme tento týden. Já asi ještě tomu dám takový ten týden.
A od příštího týdne tam jako kdyby začnu zařazovat ty tematické věci, jako kdyby pojďme startovat. Pojďme teď a uděláme tohle, konkrétně tohle. A budeme to dělat takhle a takhle dlouho a potom prostě přidáme tohle. A teď uvidíme, jak nám ta retrospektiva bude říkat, co nám bude říkat to naše podvědomí. Jak to všechno začneme vnímat, aby jsme to začali každý sám na sobě nějakým způsobem pociťovat. Protože jestli si někdo myslíte, že já nepotřebuju růst, no tak to teda si pište, že ano. A každý z nás, protože my můžeme samozřejmě klesat, ale vždycky můžeme padat, stoupat. A když jsme v té nejnižší vibraci, jsme ve světě, který je pro silné bytosti, já to tady už jsem říkal několikrát, to není žádná sranda tady žít a tady tohleto, každý z vás, kdo tady jste, tak jste velký hrdina, protože je spousta bytostí z vyšších sfer, by to absolutně nezvládlo, to jsou tak těžké energie a ukotvit se v nich, ale zase chyba je se lítovat. Prostě jsme tady, vybrali jsme si to, jsme tak silní, že můžeme to využít. To znamená, pojďme se zaměřit na to podstatné a pojďme z toho vytěžit z té existence, kterou tady máme, z té šance, kterou tady máme, to nejlepší a to největší, co můžeme. Pokud se tomu budeme bránit, tak vlastně tu šanci promrháme, my to spálíme. To je to, jak někdo, celý sportovci někdy dřou a teď jdou na olympiádu a před tou olympiádou prostě si vezmou nějaké ty steroidy nebo prostě něco, nějaké ty pozbuzující látky a přijdou jim na to. Celá ta jejich snaha, celý ten jejich vlastně to jejich martyrium, kdy to mysleli vážně a kdy do toho šli, zahodili. Pro ten jeden okamžik, pro to jedno období, kdy si řekli, že z toho vytěží co nejvíc a drogují třeba, jo. Takže takhle to prakticky je, tak to jsem chtěl jenom říct a teď už to přeruším, protože budu se muset připravit na to vysílání, které tam mám a ještě se chci na tomhle krásném konečném počasí trošku projít. Tak já vám přeju krásný den a doufám, že tenhle vstup zase pro vás měl nějaký význam. A když tak mi napište samozřejmě do komentářů, jak to cítíte vy. Ahoj.